Přátelé, vítejte u dalšího krátkého řezu. Opět vás na začátek krátce poprosím o kontrolu odběrů, palec nahoru a sdílení. Podpoříte tím větší dosah informací, které by neměly být ututlány. Mnozí se ptáte, jak podpořit tento kanál, tak právě těmito kroky, které jsem vyjmenoval. A pojďme hned na to. Dnes vám musím povědět o případu, který je tak absurdní, že kdyby šlo o román, tak bychom ho zařadili do kategorie fikce. Lobista Roman Janoušek, kterému soudy opakovaně prodlužovaly přerušení trestu vězení kvůli terminálnímu stavu nevyléčitelné nemoci, tedy přeloženo do češtiny konečnému stádiu nevyléčitelné nemoci, byl vyfocen, jak závodí na lyžích a na kole s profesionály pod krycím jménem Roman Zilvar. Tedy, aby bylo jasno, muž, o kterém přední lékaři Ústřední vojenské nemocnice opakovaně psali, že má v hlavě 3D implantát, který se může uvolnit a zabít ho, že trpí zvýšeným rizikem krvácení do mozku a že při pohybu může zemřít, závodí na Jizerské 50 a na 100-kilometrových tratích cyklistického podniku L'Étape by Tour de France. A aby ho nikdo nepoznal, jezdí pod jménem Roman Zilvar. A není to jednorázová akce. Janoušek pod tímto jménem závodí od roku 2023. Loni jel v závodě dlouhém přes 100 kilometrů a za vítězem zaostal o pouhých 21 minut. To není výkon umírajícího muže. To je výkon trénovaného amatéra. A pojďme si to zrekapitulovat. V roce 2012 srazil opilý autem ženu a od nehody ujel. Soud ho odsoudil za ublížení na zdraví a řízení pod vlivem návykové látky na 4,5 roku vězení. Z toho ve skutečnosti strávil za mřížemi sotva polovinu. A jak je to možné? Úplně jednoduše. Janoušek opakovaně u soudu dokládal lékařskými posudky, že má v hlavě implantát, trpí epilepsií, nevyléčitelnou životu nebezpečnou nemocí, terminálním stavem a soudy mu uvěřili a trest mu opakovaně přerušili. V prosinci 2022 ho úplně propustili a necelých 6 měsíců poté se na startovní listinu L'Étape Czech Republic zapsal jako Roman Zilvar. Vzpomínáte si na ty televizní záběry, přátelé? Janoušek se v červenci 2021 vrací do pankrátské věznice. Klopítá o holi. Doprovod nese velkou igelitku medikamentů. Skrze roušku cedí: kluci, je to hrozný. Štáb to natáčí. Národ to vidí. Smrtelně nemocný člověk před soudem. A teď, v roce 2026, reportéři zachytili toho samého muže, jak se v Chorvatsku štíhlý, veselý, v letním klobouku nalodí na svou luxusní jachtu Zilvar. A teď, přátelé, kdo jezdí v týmu Zilvar? Tady to začíná být zajímavé. Tým zaregistroval Spolek pro podporu rekreačního sportu a rodinných volnočasových aktivit. Krásný název, že? V jeho orgánech podle obchodního rejstříku figurují lidé z okruhu Romana Janouška. Konkrétně Kamil Marvánek, pražský podnikatel, dlouholetý obchodní partner Tomáše Pitra, letos obviněný v rozsáhlé korupční kauze Dozimetr. A podle některých je také tím Karlem v Dozimetru, co téhle partě vozil kokain. Dále advokáti Vít Kučera a Marek Bilej, Petr Žaluda, bývalý generální ředitel státních Českých drah a Jaroslav Drha, politik ODS, člen finančního výboru radnice ve Špindlerově Mlýně a místní hoteliér. V tom samém místě, kde má Janoušek své podnikatelské aktivity. A jak reagují na otázky novinářů? Marvánek se pokouší o vtip o Karlu Poláčkovi na téma jména týmu Zilvar, Kučera odmítá komentovat soukromé aktivity, Žaluda je na dovolené, Drha je právě teď na kole a Janoušek mlčí. A lékaři David Netuka a znalec Martin Hakl, jejichž posudky Janouška zachránili od vězení, se nyní schovávají za mlčenlivost. A teď ta otázka. Přátelé, jak je tohle možné? Odpověď je nepříjemně jasná. Buď Janouškův zdravotní stav nikdy nebyl takový, jak tvrdil, a celá ta jeho právní strategie je systematický podvod, buď je ten implantát v hlavě jen výmyslem, kterému soudy a lékaři ochotně přitakali, anebo skutečně zdravotní rizika dnes ignoruje a v takovém případě sám prokazuje, že vyjmutí z výkonu trestu kvůli zdraví je neopodstatněné a má se vrátit za mříže. Tak jako tak, justice ho měla už dávno vrátit zpátky. Místo toho mu to prochází. A proč to prochází?
Janoušek byl jedním z nejvlivnějších lobbystů v Praze. Důvěrný přítel bývalého primátora Pavla Béma. Když takový člověk řekne svému lékaři, napiš mi tohle, lékař to napíše. Když soudce dostane na stůl posudek od specializovaného neurologa z ústřední vojenské nemocnice, soudce mu uvěří. Opět ten Jána Bráchismus. Opět při výkonu spravedlnosti selhal lidský faktor. A srovnejme si to, přátelé, s normálním člověkem. Když si normální občan způsobí otřes mozku třeba při pádu na skútru na silnici a nemá helmu, musí zdravotní péči hradit z vlastní kapsy. Když dostane parkovací pokutu, musí ji zaplatit nebo dostane exekuci. Ale Janoušek? Janoušek je v pohodě. Janoušek závodí. Janoušek pluje. Janoušek mlčí. A co s tím má dělat stát, přátelé? Pojmenuji to naprosto bez okolků. Za prvé, je třeba okamžitě nařídit nové nezávislé vyšetření Janouška v zařízení, které není napojené na žádné jeho dosavadní lékaře. A pokud se ukáže, že je zdravotně schopen závodit na 100 km na kole, musí se neprodleně vrátit za mříže a odpikat zbytek trestu. Za druhé, je třeba vyšetřit, kdo vystavoval ty lékařské posudky. Pokud lékaři vědomě potvrdili terminální stav u člověka, který závodí na Jizerské 50, jde o závažnou trestnou činnost, křivé znalecké svědectví, pomoc pachateli, zneužití pravomoci. Lékařská komora musí konat, policie musí konat, státní zastupitelství musí konat. Za třetí, a hlavně, musí se změnit systém přerušování trestů. Dnes stačí jedna lékařská zpráva a soud trest přeruší. Měla by se vyžadovat povinná pravidelná kontrola od nezávislého soudního znalce, který bude vybrán losem z registru. Žádné svého lékaře, žádné specialista, kterého znám. Náhodný výběr a jasná zodpovědnost. Za čtvrté, je potřeba systematicky revidovat všechny případy přerušených trestů ze zdravotních důvodů za posledních 10 let. Kolik dalších smrtelně nemocných lobbystů, podnikatelů a politiků si v této zemi užívá svobody, kterou si zaplatili lékařskou správou? Občan to chce vědět. Přátelé, spravedlnost v České republice má 2 rychlosti. Pro obyčejné lidi tu drtivou, byrokratickou, neúprosnou a pro lidi s konexemi tu měkkou, milosrdnou, vždy ochotnou počkat, vždy ochotnou uvěřit lékařskému posudku. Janouškův případ není výjimkou, je to symbol. Symbol toho, jak v naší zemi spravedlnost končí tam, kde začínají kontakty. Je to symbol rozkladu státu. A pokud nedokážeme vrátit za mříže muže, který opilý úmyslně srazil ženu autem, který si odpykal sotva polovinu trestu, který opakovaně předkládal soudům posudky o smrtelné nemoci a teď závodí na lyžích, na kole a plaví se na luxusní jachtě, tak co vlastně z naší justice ještě zbylo? Přátelé, teď pojďme k tématu, které je pro nás docela zásadní. Jistě si všímáte, že naši vládní představitelé představili a učinili mnoho slibů, ale realita se začíná opět měnit. V ekonomické politice jde Andrej Babiš úplně proti logice. O co konkrétně jde? Přátelé, vláda pumpuje do systému 100miliardové deficity na krytí běžného provozu a spotřeby. Tedy ne na investice, ne na strategickou infrastrukturu, ne na cokoliv, co se v budoucnu vrátí, ale na běžný provoz. Sociální dávky, valorizace, předvolební úlevy. A tohle není investice, to je utrácení dluhu. Dluhu, který za nás budou splácet i naše děti. A co je hlavní, přátelé? Tento přístup vytváří vysokou inflaci. Když do ekonomiky pumpujete více peněz, než jaká se vytváří hodnota, ceny rostou a inflace je nejhorší a nejtižší daň, jakou stát může uvalit. Drtí úspory obyčejných lidí, drtí důchodce, kteří mají peníze na knížkách, drtí mladé rodiny, které šetří na první bydlení a drtí všechny, kteří dostávají fixní mzdu, jež nestíhá držet krok s rostoucími cenami. Co stát rozdá levou rukou na dávkách, pravou si vezme zpět skrz inflaci a navíc i s úroky. Tento tlak na inflaci a ohýbání rozpočtových pravidel skrze Ministerstvo financí není suverénním řízením ve prospěch České republiky. Je to destabilizace veřejných financí a hospodářské stability. A proč?
Přemýšlejme. Možná proto, že vnitřně rozvrácený a zadlužený stát se stává snadnou kořistí pro nadnárodní struktury, například pro Brusel. Když máte v pořádku rozpočet, nikdo vám nemůže nic nařizovat. Když máte rozpočet v háji, přijde někdo zvenku a řekne, nemůžete to zvládnout, převezmeme to my. Přijměte euro, přijměte fiskální dohled, přijměte rozpočtová pravidla diktovaná zvenčí. Tedy ti samí lidé, kteří kritizují Brusel za rozhodování o naší politice, dělají svou ekonomickou politikou přesně to, co Brusel potřebuje. Ekonomicky nás dostávají do pozice, kdy se nám nadnárodní řízení dá vnutit ve jménu stability. A co dělá v této situaci Česká národní banka pod vedením guvernéra Aleše Michla? Drží vysoké úrokové sazby jako nouzovou brzdu, aby zamezila de facto ekonomickému rozpadu České republiky. Takže Česká národní banka šlape na brzdu, zatímco politici na plyn. A to není dobré. Měnová politika není od toho, aby vyvažovala nezodpovědnou fiskální politiku. Měnová politika a fiskální politika mají jít ruku v ruce. Když nejdou, je to vždy občan, kdo to zaplatí. Buď drahými hypotékami, nebo znehodnocenými úsporami. A velmi často oběma. A teď ta otázka, kterou si musíme položit. Proč tohle vláda dělá? Odpověď je nepříjemně jednoduchá. Další volby jsou na dohled. Loajalita voličů se kupuje krátkodobě. Důchodci, kteří dostanou navýšeno, nebudou v září řešit, co bude za 5 let. Rodiny, které dostanou jednorázové dávky, nebudou počítat dlouhodobé úroky. Vláda upřednostňuje nákup okamžité loajality voličů před dlouhodobou stabilitou státu. A navíc je potřeba si uvědomit, že dávat miliardy na zbrojení a přitom zároveň rozdávat miliardy voličům prostě nejde. A je jedno, kdo zrovna sedí ve Strakovce. Tu samou hru hrál Fiala. Hrál jí předtím i Babiš ve své první vládě a teď jí hraje znovu. Změnily se jen tváře, vzorec zůstává. Tato politika jde otevřeně jak proti budoucnosti České republiky, tak proti jejím vlastním obyvatelům. A pokud v zahraniční politice mluvíme o suverenitě, musíme mluvit i o suverenitě v politice ekonomické. Země, která si nedokáže poradit s vlastním rozpočtem, není suverénní. Je to jen přechodný stav před přijetím cizí kontroly. Pokud má naše země přežít jako suverénní stát, musí se vrátit k rozpočtové odpovědnosti, snížení deficitu, podpoře produkce místo spotřeby a respektu ke kupní síle koruny. Přátelé, teď je na řadě téma, které je bolestivé a citlivé zároveň. V Ostravě zemřel 3letý chlapec z rodiny se 7 dětmi. Příčinou byl záškrt. Nemoc, kterou lze dnes snadno léčit antibiotiky a antitoxiny a proti které se v Česku povinně očkuje už 80 let. Dítě bylo neočkované. A teď tu máme případ, který je sice tragický pro rodinu, ale který se rychle stává politickou pákou. Začněme tím nejdůležitějším. Tohle není primárně příběh o ideologickém sporu proti očkování. Z článku Mladé fronty dnes vyplývá, že matka nebyla odpůrkyní očkování. Lékařka, která rodinu ošetřovala, primářka Petroušová z fakultní nemocnice Ostrava, to říká doslova. Nešlo o to, že by žena očkování svých dětí úmyslně odmítala, ale spíš vzhledem k okolnostem nezvládla vše, jak měla. A teď nechci spekulovat, ale známe opravdové příčiny? Bližší okolnosti v článku zmíněny nebyly. Někdy se stává, že ošetřující lékař určí nesprávnou diagnózu, což může vést v takových případech i k fatálním následkům. I včasně diagnostikovaný záškrt se dnes dá léčit běžnými léčebnými postupy, například antibiotiky a antitoxiny. Ale teď si všimněte, že ve veřejné debatě se tento případ začíná rámovat docela jinak. Ti stejní epidemiologové a politici, co řešili vakcíny proti covidu, hned volají po zpřísnění a postihu. Země není placatá a očkování je důležité. Ředitel odboru ochrany veřejného zdraví Ministerstva zdravotnictví přiznává pokles proočkovanosti z 98% dříve na 93% dnes. Volá po vyšších pokutách, po důslednějším vymáhání a na pozadí toho všeho policie zahájila trestní řízení. Ne proto, že by neočkování bylo trestným činem, to v Česku není a nesmí být, ale pro blíže nespecifikovaný trestný čin proti životu a zdraví.
A přátelé, přesně tohle je ten precedent, kterého by se měl každý informovaný občan obávat. Protože když policie vyšetřuje rodiče za úmrtí na nemoc, proti které mohli očkovat, otevírají tím dveře lobbystům farmaceutického průmyslu, kteří by chtěli rozhodovat o tom, jaká rodičovská rozhodnutí neočkovat jsou trestná. Dnes záškrt a zítra co? HPV, chřipka? A teď k té druhé straně mince. Pojďme si o té hexavakcíně něco říct. Hned na úvod asi jednu důležitou věc, ať to nikdo nespochybňuje. Hexavakcína není mRNA technologie. Obsahuje deaktivované toxíny záškrtu a tetanu, fragmenty bakterií černého kašle, inaktivovaný poliovirus a další komponenty, které se užívají v různých formách už desítky let. To je samozřejmě technologicky něco jiného, než to, čím stát vakcinoval během covidové pandemie. Ale to ovšem neznamená, že hexavakcína je bez rizik. A to je věc, o které se v hlavních médiích moc nemluví. Takže za prvé, každá dávka hexavakcíny obsahuje hliníkové soli, které mají posílit imunitní odpověď. Problém je, že hliník je pro lidské tělo velmi toxický prvek. Nemá v organismu žádnou biologickou funkci. Mozek a nervová tkáň je na něj citlivá. A když píchnete kojenci v 9 letech věku, kdy ještě nemá plně vyvinuté ledviny, které by ho mohly efektivně vylučovat, značnou dávku hliníku přímo do svalu, jde o významnou imunitní a metabolickou zátěž. Není to konspirace, je to fakt. Fakt, který najdete v každém příbalovém letáku. Velmi často to dělá problém i dospělému člověku, natož dítěti. A stojí za to se zamyslet, proč se vlastně tomuto zdroji hliníku v dětském organismu věnuje tak malá vědecká i veřejná pozornost. Za druhé, kombinace vakcín. Sám výrobce vakcíny Infantrix Hexa, společnost GlaxoSmithKline, ve svém oficiálním souhrnu údajů o přípravku přiznává, cituji, při srovnání skupin, u kterých bylo hlášeno použití vakcíny Infantrix Hexa spolu s vakcínou Prevenar 13, byl pozorován zvýšený počet hlášených křečí a hypnotonicko-hyporesponsivních epizod. Konec citátu. Takže běžná česká praxe, píchnout dítěti v 9 týdnech jednu hexavakcínu plus tu pneumokokovou, zvyšuje riziko křečí a kolapsů. Říká to sám výrobce. A přesto to dělá, rutině. Podobná negativní zkušenost vedla před lety Petru Langovou k založení spolku Juno Moneta, který chrání zájmy pacientů. Mohu mluvit z vlastní zkušenosti, kdy jsem nechala naočkovat dceru. Po 3. hexavakcíně měla velmi ošklivou nežádoucí reakci, přestala se hýbat, přestala komunikovat, žvatlat, neskutečně brečela a mě to dost vyděsilo, protože ona byla takové zvídavé, bystré dítě. A já opravdu rozumím těm rodičům, že se bojí těchto nežádoucích účinků. Právě toho regresu, větší nemocnosti. Za třetí, historické problémy se šaržemi. V posledních letech byly opakovaně staženy z trhu vadné šarže hexavakcín. Jedna z maminek na jednom fóru například popisuje, že jejímu dítěti píchli vakcínu, která byla potom stažena, a malá pak měla půl roku zánět spojivek. Distribuce funguje rychleji než kontrola. A to se nestává jednou, to se stává opakovaně. Za čtvrté, v Itálii soudy ve 13 případech přiznali odškodnění rodičům za úmrtí dětí v časové souvislosti s aplikací hexavakcíny. To nejsou ojedinělé spekulace na internetu, to jsou pravomocná soudní rozhodnutí. Soudní lékařka Mariana Gallione publikovala v roce 2018 studii, která dokumentovala mozkové změny v těchto případech. Za páté, Česká republika nemá vlastní testovací kapacity. Dnes spoléháme na to, že nám výrobce a Brusel řeknou, co je bezpečné. Ale co když se znovu ukáže, že centrální evropské orgány selhaly, tak jako se to ukázalo u covidu? Při pandemii se totiž ukázalo, že státní orgány byly ochotny vyvíjet enormní tlak na očkování dostatečně neotestovanou experimentální mRNA technologií a že vakcína nedělala, co nám slibovali. Potom je důvěra běžného občana v očkovací autority velmi silně narušena. A to nikoli z hlouposti, jak nám tvrdí mainstream, ale z dobrých důvodů. A co bychom potřebovali, přátelé? Za prvé, vlastní Český ústav pro nezávislé testování dovážených vakcín.
Dnes spoléháme na to, že nám výrobce řekne, co je bezpečné. My ale potřebujeme vlastní laboratoře, vlastní analýzy, vlastní české odborníky, kteří odpovídají českým občanům a české vládě, ne nadnárodním farmaceutickým koncernům. Za druhé, obnovit českou produkci vakcín a léků. Před rokem 1989 jsme měli fungující biotechnologickou výrobu, která pokrývala významnou část domácí spotřeby. Po pádu socialismu byly tyto kapacity postupně rozpuštěny a my jsme se stali plně závislí na zahraničních koncernech, jako je Pfizer, GSK, Sanofi a MSD. To není suverenita, to je závislost. Za třetí, transparentní a funkční systém odškodňování za nežádoucí účinky. Zákon na to sice existuje, ale v praxi se přes něj podaří získat odškodnění jen málo komu. Ministerstvo zdravotnictví obvykle namítá, že kauzalita není prokázána. Poslechněte si názor Petry Langové, která dlouhodobě hájí zájmy pacientů. Stát nám nezaručí žádnou garanci, že nás odškodní, že se o tu rodinu nějakým způsobem postará, pokud se nejedná o vyloženě úmrtí po očkování, pokud se jedná pouze nebo v uvozovkách pouze o poškození zdraví, například větší nemocnost, regres ve vývoji a tlačit očkování přes represi, pokuty určitě není cesta a vzbuzuje to společensky spíše odpor. Tlačit na 100% přes represi a tresty není řešení. To je recept na společenský konflikt. Tragédie 3letého chlapce z Ostravy je smutná. Velmi smutná. Ale nesmí být použita jako záminka pro stupňování státních represivních opatření vůči rodičům. Pokud chce stát obnovit důvěru občanů v očkování, musí začít nejdřív sám u sebe. Vlastním testováním, vlastní výrobou, transparentním odškodňováním a otevřeným zveřejňováním nežádoucích účinků. Ne represí, ne pokutami, ne policejními vyšetřováními. Důvěra se buduje dlouho a opatrně. Bourá se ale rychle. A pokud po zkušenosti s covidem nepřijde systémová náprava, žádné pokuty 35 000 korun rodičům nepomohou. Strach z represe nikdy nenahradí ztracenou důvěru. Přemýšlejte, ptejte se. Například, proč doposud nikdo nevyvodil odpovědnost za covidové očkování? Nebo proč doposud nikdo neřeší tato pochybení? Kdy se to začne vyšetřovat? To jsou otázky, na které by někdo měl konečně začít odpovídat. Přátelé, dnes u mladých ještě zůstaneme. Musíme se dotknout tématu, které se v hlavních zprávách objevuje jen sporadicky a které by mělo být na poplach v každé české domácnosti s dětmi nebo dospívajícími. Loni v České republice zemřelo 111 lidí na předávkování drogami. To je oproti předchozímu roku, kdy jich bylo 77, nárůst skoro o polovinu, tedy o 44% za jediný rok. A teď to skutečně bolestivé. Mezi mrtvými bylo 8 nezletilých dětí. Pojďme si to v klidu rozebrat, protože za těmito čísly se skrývá příběh, který je horší, než si možná uvědomujete. Začněme tím, kdo umírá. Statistiky Národní protidrogové centrály ukazují, že nejčastějšími oběťmi jsou lidé v produktivním věku 25 až 45 let. Ne narkomané z ulice, ne bezdomovci. Často jsou to produktivní pracující lidé, kteří si dali něco a probudili se v márnici. A pak je tu těch 8 nezletilých. 8 dětí, přátelé. Děti, které neměly mít s tvrdými drogami nic společného. A teď, kdo je vinen? Tady musíme být upřímní napříč celou společností. Za prvé rodiče. V této zemi vyrůstá generace dětí, jejichž rodiče nemají na své vlastní potomky čas. Od útlého věku jim dají do ruky mobil, aby je neobtěžovali. Ve 13 si je děti ani neumí představit jako autoritu, protože jim za celé dětství stěží řekli pár vět nad rámec jako máš úkoly nebo dojez to. A pak se podivujeme, že si ve 14 dají gumového medvídka z trafiky a skončí na jednotce intenzivní péče. Rodičovství není jenom o tom živit dítě a posílat ho do školy. Rodičovství je být s dítětem. Vědět, kam chodí. Vědět, s kým se kamarádí. Vědět, co kupuje za peníze, které mu dáme. Vědět, jestli má vůbec důvod nám něco říct. Pokud doma máte dítě, které před vámi mlčí, nevypráví o kamarádech a zavírá se ve svém pokoji s mobilem,
pak máte problém. A žádný stát, žádné zákony, žádné regulace tuhle díru za vás nezacelí. Za druhé, dětská zvědavost a experimentování. Je třeba si říct, že děti byly vždycky zvědavé, vždycky chtěli vyzkoušet něco zakázaného, vždycky tlačili proti hranicím. To není dnešní problém, to je přirozená vývojová fáze. Ale dříve měla tato zvědavost méně smrtelných hrozeb. Dnes si dá dítě ve 13 letech gumového HHC medvídka z trafiky a dříve dokonce i z automatu a může umřít na otravu syntetickým kanabinoidem. Zvědavost stejná, riziko zcela jiné. A proto musíme něco dělat jak na úrovni rodičovství, tak na úrovni státu. Za třetí, máme chaos v legislativě. V posledních 5 letech byl přijímán zákon za zákonem, který rozhodil systém na malé kousky. Máme drogy legální, alkohol, cigarety, máme drogy dekriminalizované, marihuana do určitého množství, máme drogy nelegální, kokain, pervitin, heroin, máme psychomodulační látky, například kratom, a pak je tu šedá zóna, kde si výrobci hrají na honěnou se státem. Kdykoliv stát zakáže nějakou látku, oni v laboratoři pohnou jednou molekulou a vznikne látka nová, která ještě není na seznamu. Stát to dohání s ročním zpožděním a mezi tím umírají lidé. Vedoucí toxikologického informačního centra Kateřina Kotíková to popisuje takto. Když stát před lety zakázal HHC, na trh vstoupilo 10 OH HHC. Jak jinak než jako sběratelský předmět. A teď se to, přátelé, prodává ve večerkách, na internetu a v každé druhé trafice. Cituju Kotíkovou. Nás trápí, že nikdo nezná obsah. Co tam je, kolik tam toho je a v jaké koncentraci. Takže mladý člověk si koupí sběratelský předmět a vůbec netuší, co v něm je. No a to může být jeho poslední rozhodnutí v životě. Za čtvrté, nezapomeňte i na předepsané léky. 1/3 úmrtí způsobily léky předepsané lékařem. Xanax, Neurol, Lexaurin, benzodiazepiny. Léky, které se v Čechách rozdávají jako bonbony. Pacient přijde k jednomu lékaři a dostane recept. Pak přijde k druhému, dostane další recept. Přijde ke třetímu, dostane třetí recept. A pak si to všechno najednou sebere nebo zkombinuje s alkoholem a je po něm. Adiktolog Milan Mijovský to říká na rovinu, cituji. Existuje obrovské množství vícenásobně vydaných receptů jednomu pacientovi několika lékaři. Pacient si může sdílení takového záznamu zablokovat a lékař pak nemá šanci zjistit, že už mu stejný lék předepsal někdo jiný. Takže v naší zemi je možné, aby si pacient nastřádal obrovskou dávku léků třeba od 5 lékařů, aniž by kterýkoliv z nich věděl, co předepsali ti druzí. A statistika ukazuje, že se to dělá. Skoro polovina ze 111 úmrtí, konkrétně 40 případů, byla způsobena kombinací více látek. Drogy, alkohol, léky anebo vše dohromady. Stačí jeden chybně namíchaný koktejl, jeden dárek od kamaráda, jedna kombinace bonbonku ze sběratelského sortimentu s lékem na uklidnění od babičky a je vymalováno. A teď pozor, přátelé, když policie počítá 111 úmrtí, skutečné číslo je mnohem vyšší. Národní protidrogová centrála to přiznává. Cituji Jakuba Friedricha. Pražská záchranka kvůli intoxikaci syntetickými kanabinoidy vyjela letos více než 500krát. Plzeňská záchranná služba téměř 300krát. Přátelé, jen v Praze a v Plzni má záchranka ročně přes 800 výjezdů kvůli těmto sběratelským cukrovinkám. Národně to budou tisíce výjezdů a někteří z těch převezených na Áro se domů už nevrátí. Co s tím má dělat stát? Pojmenuji to konkrétně. Za prvé, okamžitě zakázat plošně všechny syntetické kanabinoidy. Ne čekat na konkrétní molekulární strukturu, ale zakázat celou třídu látek, která funguje na kanabinoidním receptoru. Stejný princip, jakým jsou regulovány opiáty nebo amfetaminy. Jakmile se nová látka objeví na trhu, automaticky spadá pod stejný režim jako její předchůdci. Konec hry na honěnou s chemiky v laboratořích. Za druhé, plošný zákaz prodeje psychoaktivních látek mimo lékárny. Žádné sběratelské předměty v trafikách. Pokud je něco psychoaktivní, patří to do lékárny nebo na recept, ne do večerky vedle školy. Za třetí, povinné sdílení lékového záznamu napříč lékaři bez možnosti pacienta to zablokovat.
Pacient má právo na soukromí, ale právo na soukromí nezahrnuje právo nastřádat si smrtelnou dávku léků od 5 lékařů. Lékař musí vědět, co pacient užívá. Za čtvrté, prevence na školách. Ne formou strašení, ale konkrétními fakty. Žáci v 9. třídě musí vědět, co je syntetický kanabinoid. Musí vědět, jak vypadá obal. Musí vědět, proč je tato látka prodávaná jako sběratelský předmět smrtelně nebezpečná. Za páté, vyšší tresty pro distribuční síť. Ne pro uživatele, ale pro ty, kteří vědomě prodávají dětem látky, o kterých vědí, že je mohou zabít. Trafikant, který prodá 15letému bonbon se syntetickým kanabinoidem, je morální spoluviník každého následného předávkování. Zákony to musí reflektovat. A teď, přátelé, slovo k rodičům. Vaše děti musí vědět, co za svinstvo se prodává v trafikách a večerkách. Musíte je informovat, musíte se s nimi bavit. Není to o kontrole, je to o lásce, protože tihle prodejci chtějí jen prodat. Nejde jim o vaše děti. Cukrovinky, barevné obaly, sběratelské předměty, to vše je marketing zaměřený na nejmladší zákazníky. A jediná obrana je dospělý, který ví a varuje. 111 mrtvých. 8 z nich byly děti. A za každým z nich je otec nebo matka, kteří ten den dostali telefonát, který si nikdo z nás nepřeje slyšet. Pokud stát nezvládne konečně udělat pořádek v tom, co se prodává v trafikách, tak ta čísla budou jen růst. Nemůžeme dál žít v iluzi, že stát naše děti ochrání. Stát zatím selhává. Uvědomme si, že tento stav ničí naše děti v momentě, kdy se formuje jejich nervová soustava a velmi to ovlivňuje jejich úspěšnou budoucnost. Možná, že se v této věci pohnuly ledy a Andrej Babiš dá na rady šéfa protidrogové centrály Jakuba Fridricha, profesionála s letitými zkušenostmi, před bývalým primátorem Pavlem Bémem, po kterém by po jeho protidrogovém projektu možná zbyl jen další tunel jako Blanka. Musíme tlačit na to, aby se ten průšvih řešil rychle, důsledně a bez kompromisů s farmaceutickou lobby ani s liberálními hlasy, které říkají, ať to necháme volné. A hlavně, rodiče, mluvte se svými dětmi. Naše děti potřebují nás, náš čas, naši pozornost, naši přítomnost. Nejen kapesné a Wi-Fi.